vítám u dnešního shortu z ochutnávek. Dneska budeme ochutnávat tady tyhle věci, jak vidíte, ještě tam máme mentosky u Filipka. Jdem na to. První tady máme Doritosky, tak rovnou mám v ruce. Další tady máme mentosku pálivou. Uvidíme, jak mi bude. Další tady máme Saromadnis. Peklo, víš to. Sebo, víš, jak se budeš tvářit? Budeš mi nejvíc lajků, ty vole. Jo, kam totálně. Hej, ale třeba tohle Chutnávka. Němina. A pak ještě tohle pitíčko. Kde to? To sladké jak hovno. Má kyselý jako hovno. Kyselý, no. Dej mi tu Pepsi, Fildo. Sebo, Sebo, stávej. Takže se budu. Já tebe. Sebo, a to můžeš něčím zapít, tady máš své oblíbený pitíčko. No, Pitíčko tureckou flandu. už máš 2 minuty, Sebo. Plamňák, ty vole. Plamňák. Já si taky. Brudka, že jo? Stačí. Teď mi jenom potřebuji jenom pinky. Stačí natáčení. Tak čau.